V dnešním videomanuálu si ukážeme lakování Lexanové karoserie. Konkrétně jedná se o Yokomo karoserii s označením Honda HSV Wider, což jezdí japonskou sérii Japan Super GT v třídě 500. Vidíte, že se jedná o čistou Lexanovou karoserii, která má ochrannou folii proti přestříkání z vrchní části. A protože je to průhledná karoserie, tak ji budeme lakovat zevnitř. A až ji nalakujeme zevnitř, tak tu ochrannou folii strhneme. K práci budeme potřebovat jednak nůžky, po případě řezací nůž, skalpel, ubrousky nebo papír, včetně odmašťovače, aby jsme ten povrch před tím vlastním lakováním odmastili. A potom, jakmile bude auto nalakováno, tak se budou aplikovat obtisky, jak vidíte, které jsou součástí toho kitu, včetně zrcátek a zadního přítlačného křídla, případně zadního difuzoru. Ten postup bude jednoduchý, nebude to airbrush v této chvíli, bude to klasická dvoubarevná karoserie, kdy jsme si zvolili dvě barvy, a to bude modrá metaliza a svítivě žlutá, s tím, že postup je takový, že nejdřív se karoserie navrtá na vyznačených otvorech, které vidíte zde, usadí se na tento připravený podvozek Yokomo GT 500 a jakmile bude karoserie usazená, vyříznou se blatníky, pak se vlastně navrhne to rozvržení těch barev pomocí maskovací pásky, kterou tady ještě zatím nemáme. Nalakujeme světlou barvu, potom ten tmavší odstín a na závěr budeme strhávat folii a aplikovat obtisky. Celý ten postup samozřejmě zdokumentujeme po částech, takže jdeme na to. Takže prvně celou tu karoserii, já to dělám pomocí tohoto odlamovacího nožíku, vyřízneme pomocí tady těchto naznačených čár kolem dokola, aby jsme to z té hlavní formy dostali ven. Stejným způsobem potom budu vyřezávat i ty blatníky, ale ty až poté, co usadím tu karoserii na podvozek a ujistím se, že středy kol jsou skutečně ve středu blatníku. Takže nyní tímto skalpelem prostě jednoduše vyříznu tu karoserii z hlavní té formy. Ano, takže jdeme na tak. A tady vidíte, že tím vykružovatlem v podstatě mohu ten otvor pro ten sloupek udělat přesně na míru. Ano, takže toto je vykružovatlo. Tak a nyní vidíte, že už jsem vyvrtal otvory pro sloupky a karoserii zběžně usadil na podvozek s tím, že nyní už mohu vyřezat i ty blatníky, protože jsem se přesvědčil, že tak, jak je to naznačeno, tak to přesně souhlasí. Takže teďka pomocí zase modelářského nože vyříznu ty blatníky a budu mít karoserii připravenou k tomu základnímu maskování před lakováním. Tak a tady vidíte, že už mám karoserii usazenou, včetně vyříznutých blatníků, které přesně pasují, i výška vozu je ideální, můžu i propružovat a mám tam stále dostatečný prostor. A nyní tedy karoserii odmastíme, to pomocí tohoto odmašťovače, pozor, musí být bez acetonu, aby nám nepoleptal ten povrch. A pak začneme v podstatě maskovat tu část, která bude stříkána jako světlá, nebo světlejší. Takže já karoserii vystříkám tím odmašťovačem, potom si vezmu takhle ubrousek a celou tu karoserii zevnitř krásně odmastím. Dělám to tak dlouho, dokud suchým prstem nepřejedu a nebude mě drhnout. My jsme lakovali nejdřív tu tmavě modrou, to znamená tu plochu bílou, kterou vidíte, byla zamaskována papírovou páskou, kterou vidíte zde, je to originál Tamiya, která má velmi dobré krytí a nezanechává lepidlo. Takže po nastříkání té modré metalízy jsme ji postříkli stříbrnou a závěrečnou fázi jsme stříkali bílou barvou. Nyní vidíte tu nálepku, která nám říká, že máme po tom nalakování strhnout ten ochranný film a my budeme moci karoserii začít pasovat na provozek a dekorovat samolepkami, které jsou k součástí. Tak a tady vidíte hotový model, poté co jsem ho polepil otisky. Není to uděláno zcela dle originálu, je to trošku podle vlastní fantazie, už i tím nástřikem. Nicméně vidíte hotovou karoserii, včetně
přítlačného zadního křídla a zrcátek a veškerých drobných doplňků, včetně nových kol. Takže ještě jednou si to zhrneme. Nejdřív karoserii vystříháme po obvodu, potom děláme díry na sloupky pro karoserii, poté teprve vyřezáváme blatníky, až poté, co se ujistíme, že máme kola přesně na středu. Potom celou karoserii odmastíme, zamaskujeme papírovou páskou nebo fastmaskem, a to tak, že nejprve stříkáme tmavý odstín, to znamená, že jsme měli zakrytou bílou plochu, a teprve potom odkrýváme a stříkáme světlejší barvou. Teprve potom musíme sundat ochrannou fólii z té karoserie a teprve potom lepíme opisky, jinak by se nám to potom odleplo i s tou fólií. Takže tady vidíte hotovou práci